Známou budovu Akademie výtvarných umění v Praze na Letné jistě není třeba představovat. Stojí zde, na kraji Stromovky, a to od roku 1902. Poněkud níže, na jiném okraji Stromovky, ale od Akademie na dohled, nalezneme méně známou budovu restaurátorské školy Akademie výtvarných umění, v zasvěcených kruzích známou pod označením Pavilon moderní galerie. A právě tento pavilon bude hrát, tak říkajíc, hlavní roli v našem dokumentu. A čím si zasloužil takovou pozornost? Zajímavou historií a přestavbou v nebývalém rozsahu. A proč jsme tedy začali u budovy Akademie výtvarných umění na Letné? Protože obě budovy byly na samém počátku své existence úzce propojené. A toto propojení s různými peripetiemi trvá dodnes. Nebylo by tak daleko od věci založit i dnes podobnou instituci, jakou byla Společnost vlasteneckých přátel umění v Čechách, založená v roce 1796, prý proto, a teď považte, aby klesající vkus umělecký byl povzbuzen, aby se zamezilo vyvážení z vlasti zbývajících ještě děl uměleckých a aby byla založena obrazárna a škola umělecká. Takhle obšírně referuje Ottův slovník naučný. Inu měli to ti naši předkové starosti, že? Ale byli mezi nimi i takoví, kteří je uměli řešit. Na samém počátku a hlavně prosazení stavby umělecké školy stála tato nezapomenutelná osobnost. Poznáváte ji? Ne? Tak já vám ji představím. Architekt, stavitel, největší český mecenáš, zakladatel a první prezident České akademie pro vědu, slovesnost a umění, pan vrchní stavební rada Josef Hlávka. Zde prosím v provedení od mistra Mařatky. Hlávkova nadace ho nechala nově odlít podle modelu, který stál v Obecním domě v Praze. Majitelem tohoto modelu je Národní galerie. A to jsme u dalšího propojení, a to na minulost poměrně nedávnou. Tak já jsem se stal rektorem a dověděl jsem se, že tato budova nepatří akademii, že vlastně mohla být kdykoliv akademie, ale vedení na to kašlalo během totality, pak ty věci nebyly podstatné, ale když jsme se dostali k tomu, že bychom o to mohli přijít, pak tady byly díky výstavě v roce 1991 velké tlaky, tak jsem začal vyjednávat a po dlouhém vyjednávání jsem získal od magistrátu tuto budovu za 1 korunu. Pane docente, dobrý den. Já bych se vás chtěl přímo ve vašem ateliéru zeptat, proč vy jste podpořil myšlenku rozsáhlé rekonstrukce a dostavby pavilonu moderní galerie? Nešlo je podpořit. Jsem historik a ctím dějiny. Jedna z mála věcí, která škola má, jsou její historické budovy. A proto postupně se snažíme je nějakým způsobem zrekonstruovat a dát do užívání dnešním studentům a budoucím návštěvníkům. Teď mám trochu drzou otázku. Víte o tom, že Hlávka byl prvním, kdo pavilon přestavěl pro potřeby akademie? No vím, protože jsem zkoumal jeho pozůstalost. A fascinovalo mě, že v okamžiku, kdy akademie byla down, přišel Hlávka a zvednul ji nahoru. A právě tím, že investoval do budovy a pro potřeby profesorů, které si vyhlédl,
tak celá ta škola vlastně se znovu nastartovala. Bez Josefa Hlávky akademie v dnešní podobě by nebyla. Na zemské jubilejní výstavě, konané v roce 1891, v těchto místech zůstal na výstavišti nevyužitý výstavní pavilon, zvaný Pavilon umění. Ten získal od města do pronájmu Josef Hlávka, který spolu s architektem Bělským navrhl jeho přestavbu pro dva nové profesory Akademie výtvarných umění, Vojtěcha Hynajse a Václava Brožíka. Hlávka totiž chtěl spolu s hrabětem Bukvojem přilákat oba dva umělce z Paříže a zvýšit tak prestiž nově utvářející se školy. Pokud by bylo na Hynajsovi, nezůstal by z původní budovy kámen na kameni. Musel však ustoupit přestavbě citlivější. Takže ve školním roce 1894-1895 se mohli oba dva umělci do nového ateliéru nastěhovat. A sloužil jim 8 let oproti předpokládaným 2. Tak dlouho totiž trvalo Hlávkovo úsilí o postavení nové budovy akademie v Praze na Letné. Koník, u kterého stojím, není jen tak ledajaký kůň, ale model pro sochu svatého Václava na Václavském náměstí v Praze. Mistr Myslbek ho tady sochal podle hřebce Arga, kterého mu sem vodili z nedalekého statku. Tento model pak zůstal restaurátorské škole Akademie výtvarných umění jako vzácná památka a jistě i jako dokonalá školní pomůcka pro budoucí sochaře. Před přestavbou musel být koník velice opatrně vystěhován, no a dnes, jak vidíte, zde bude mít opět své čestné místo. Je tedy zřejmé, že ateliérem původně postaveným pro Hynajse a Brožíka kráčely výtvarné dějiny. A vlastně i dějiny vůbec. Po Josefovi Hlávkovi zde mezi válkami zanechali své stopy i věhlasní architekti Kotěra a Gočár, a to dalšími přestavbami, kdy se z ateliéru stal pavilon moderní galerie, využívaný akademií. Ve druhé světové válce budova sloužila jako sklad německé armády. Do jaké míry byl pavilon moderní galerie vnímán jako podstatná součást akademie, i když de facto patřil magistrátu, svědčí i následující skutečnost. Znám historii té budovy samozřejmě a vím celou její pohnutou historii s tím, jaký po roce 45 vlastně uzmuli partizánskí studenti akademie, takže znám vlastně celý ten příběh, je to velice zajímavý příběh a jsem rád, že jsem se na něm mohl nepatrně podílet. Ano, studenti restaurátorské školy spolu s profesorem Laudou v květnu roku 1945 násilně pavilon obsadili, což po právní stránce nebylo zrovna nejčistší, ale v poválečných zmatcích to nějak prošlo. Rok 1972 je pak mezníkem, kdy se v někdejším pavilonu moderní galerie definitivně etablují malířská a sochařská restaurátorská škola. Restaurátorská škola byla v prostorách pavilonu sice již nastálo, ale pavilon stále patřil městu. Změna nastala až po roce 1989, kdy se kruh propojenosti uzavírá a budova je definitivně připsána akademii za onu 1 korunu, o které hovořil profesor Knížák. Je však zcela zřejmé, že prostory jsou pro dnešní moderní restaurátorskou školu nedostačující a pavilon je ve velmi špatném stavu. Nejdříve je ale na řadě mateřská loď. Bylo třeba udělat nejdříve rekonstrukci hlavní budovy, která se začala za mě také připravovat a ta se opravdu odehrála a potom se začala rekonstruovat tato budova už za dalších rektorů Kotelíka a Sobka. A ten výsledek je samozřejmě možná až příliš báječný.
Ano, projekt architektů Jirana a Kohouta je schválen již za působení rektora docenta Jiřího Kotalíka. Velkorysou kompletní přestavbou a dostavbou má restaurátorská škola získat větší životní prostor vytvořením podzemních podlaží a rozšířením stávajícího objektu. Projekt se tedy začíná realizovat a na podzim roku 2001 dochází k vyklízení tak dlouho používaného pavilonu ze zemské jubilejní výstavy, který měl být původně jen dočasným výstavním pavilonem. A pak se vše již nezadržitelně rozjíždí k velké přestavbě. Jejímž realizátorem byla zvolena stavební společnost BAK. Představitelé Akademie výtvarných umění při tvorbě projektu definovali potřeby a zásady rekonstrukce a dostavby budovy moderní galerie. Ty respektují nejen historickou integritu a památkovou hodnotu budovy, ale současně nově definují výukové, bezpečnostní a hygienické nároky, které umožňují rozvíjet restaurátorské, grafické, sochařské programy a historické i moderní technologie.
Samozřejmě, že se výuka v restaurátorské škole nedala kvůli stavbě zastavit. Jednotlivé restaurátorské obory se zatím musí spokojit s provizorním umístěním. V přidělených ateliérech je poněkud těsno, ale výuka probíhá nepřerušeně. Teď jsme v ateliéru Ladislava Šalouna, který měl jako osobní ateliér tady na Vinohradech si postavil. Tady se dělaly velké realizace jeho jaksi sochařského díla, mimo jiné třeba i pomník Jana Husa, tady známe ze Staroměstského náměstí. Zdá se, že už letos se vrátíme zpátky do naší oblíbené, znovu rekonstruované moderní galerie Akademie výtvarných umění a budeme se tam velice těšit na to, že tam tu práci budeme dělat daleko lepší než tady. Teď se nalézáme na hlavní budově AVU, která nám poskytla po dobu rekonstrukce k dispozici galerii AVU, která momentálně tedy bohužel nefunguje. Nicméně my jsme potřebovali náhradní prostor, kde bychom mohli se školou uchýlit, kam bychom se mohli uchýlit. A jsme tady 2 roky, v současné době se rekonstrukce spodní budovy, hlavní budovy restaurátorské školy se končí. Měli bychom vlastně se stěhovat někdy v průběhu jara. Těšíme se velice, protože tady jsme ve velmi stísněných podmínkách a de facto máme vlastně tu rekonstrukci provedenou podle našich jako vlastně požadavků. Architekti s námi velice dobře spolupracovali a zdá se, že restaurátorská škola bude mít prostorové podmínky na takových 30-50 let vyřešen. Ano, to jistě bude, pane profesore, ale i když se velká přestavba pavilonu moderní galerie dostává do finiše, jak je ze záběru patrné, na návrat na jaře to moc nevypadá. Kolotoč různých technických problémů a dalších překážek stavbu nakonec prodlužuje, ale snahou všech je, a to nejen před kamerou, aby škola mohla být nově otevřena alespoň v létě 2004. Červen 2004 se ukázal jako termín reálný. A tak po 2,5 roce od zahájení přestavby se jak studenti, tak profesoři dočkali. Při slavnostním otevření budovy restaurátorské školy Akademie výtvarných umění využili studenti ještě prázdnou budovu k vystavení svých prací. A u toho naše kamera nemohla chybět. Navíc jsme se nechali posléze pozvat i do již zabydlené školy. A vy máte nyní možnost nahlédnout do ní privilegovaně spolu s námi a dokonce s těmi nejpovolenějšími průvodci.
Vážení hosté, chtěl bych vás přivítat na výstavě diplomantů Akademie výtvarných umění v Praze v nových prostorách, které poprvé představujeme dneska veřejnosti po dlouhé rekonstrukci, a předávám slovo kurátorovi výstavy, panu profesorovi Richtsteinovi. Dobrý den, já nemám připravený žádný projev zevrubnej, ale jenom mám takových pár impresí. Tady stojíme v nejhezčí výstavní síni v Čechách, která bude použitá jenom jednou, potom už se tady bude učit. Budova má 4x větší prostory, než měla původně. Dole jsou unikátní 2 podlaží, v kterých opravdu jsou dokonalé restaurátorské laboratoře a provozy. Budova je přepůlená horizontálně a tak úžasné světlo, jako mají restaurátorské ateliéry, který v té budově jsem ještě v podstatě neviděl. Teď vlastně vcházíme do nového prostoru, který vzniknul propojením spodních ateliérů a vložením toho mezipodlaží a s otevřením tady vlastně těch bočních oken, které byly původně jenom jako falešná vlastně luneta v fasádě, a tím, že se vlastně sem dostává i boční světlo, je tady i to původní světlíkové horní světlo, tak je tady velice dobrá světelnost a velice dobrý i prostorový, bych řekl, dispozice toho ateliéru. Tímto schodištěm jsme propojeni z původního prostoru do nového vetknutého podlaží, kterým jsme získali vlastně více prostoru pro restaurátorskou školu. Toto je vlastně trezorový ateliér s plnou klimatizací a s bezpečnostním jednak zajištěním senzory, jednak s protipožárním samozhášecím systémem. Mám pocit, že tady v tomhletom to bude studenty nutit, a možná mě teda taky, k nějaký takový prostě víc exaktní práci. Ačkoliv architekti říkali, že si přejou, aby se to co nejdřív různě prostě použilo, jo? Aby to nebylo tak odpudivě dokonalý, tak to se taky určitě zasloužíme. Je to tak krásný, že člověk si říká, že možná škoda v tom něco dělat, ale to je samozřejmě špatné uvažování. Je třeba to naplnit pracovními úkoly a je třeba začít tady opravdu normálně pracovat. Tady jste v restaurátorské sochařské škole, která začíná svou výukový proces tím, že tady studenti se vlastně pracují minimálně 3 roky na svých sochařských dílech. Pane řediteli, vy jste čelným představitelem firmy, která rekonstruovala tuto vzácnou stavební památku. Pavilon Moderní galerie. Jak probíhala akce? Já si myslím, že pro mě osobně byla výjimečná ta stavba ze 2 důvodů. Ten první je profesní, kdy asi nemůžu zapomenout na situaci, kdy historická část budovy byla celá podchycená a zavěšená na takový speciální konstrukci ocelodřevěný. A my jsme museli podhrabávat 2 podlaží sklepa, protože původně ta budova byla pouze přízemní. Tím druhým důvodem si myslím, že bylo možnost setkat se tady s výjimečnýma lidma a trošku nahlídnout do těch jejich světů, které jsou přece odlišný od toho mého technického. Dále potom setkání tady přímo z kantory restaurátorské školy. Ti všichni se podíleli, bych řekl, svým způsobem na té stavbě a na tom výsledku té stavby. I bych rád teda vzpomněl na architekta Jírana a jeho kolektiv a ta jeho náročnost na detaily a na takovýto čistý architektonický řešení si myslím, že byla dobrá a bylo trošku hození v rukavice naší firmě a našim pracovníkům, jestli vůbec ty detaily jdou provést, a myslím si, že se to podařilo. Kruh se uzavřel. Pavilon postavený v roce 1891 pro jubilejní výstavu dnes aspiruje na nejmodernější restaurátorskou školu v Evropě. Práce našich umělců v minulosti se tak propojuje s prací umělců současných. Akademie výtvarných umění v Praze a její restaurátorská škola v pevné vazbě zakotvily v 21. století.
patříme v současné době k těm školám, které si můžou říct, že jsou v té střední Evropě nejmodernější. Prosím vás, vy s těmihle ošklivými barvičkami spravíte takhle nádherný obraz? Já doufám. Ukažte, kam, ukažte, No to šáhněte někam, ať vidím ten výsledek. Tohle je optická diagnostická místnost, kde tedy máme průzkumové metody restaurátorského průzkumu nedestruktivního optického.